když máme tak jako natrénované z Izraele. Já jsem vám chtěl nejprve poděkovat všem, co jste se za nás modlili. Naše velká 27členná výprava díky Boží milosti se vrátila v pořádku. Zakusili jsme spoustu dobrodružství a skvělých věcí a jenom jsem chtěl říct, že bylo cítit, že Boží milost je s námi, protože na základě různých zkušeností, které jsem už s Martinkou měl, tak byly různé obavy, za které jsem se modlil a Pán Bůh to nějak tak všechno nadpřirozeně přikryl, takže když jsem pak zjistil, kolik se vás modlilo, dokonce jsem slyšel, že z takové rozhovory byly, jakože to se musí jako na tohle dávat pozor, aby tolik lidí naraz letělo ze sboru jedním letadlem, že to úplně není jako strategické, tak jste se ještě víc modlili než normálně, takže moc díky. Ještě jsem chtěl něco říct té večeři, páně, jenom takovou myšlenku. Víte, jedna z největších věcí, kterou Pán Bůh vložil do životu křesťanů, je víra. Víra je takové zvláštní tajemství, které se křesťané snaží objevovat a zkoumají ho, ale je to prostě jednoduchý postoj, že uchopujeme Boží věci do svého života, že prostě věříme tomu, co Bůh řekl. A o Ježíši je známo, že když byl na této zemi, tak on osvobozoval, uzdravoval a přinášel záchranu lidem. A když máme večeři páně, tak si připomínáme to, kým Ježíš doopravdy je. A já jsem vás jenom pozbudit, že můžete posunout svou víru ještě mnohem dál, než jste do dneška ji posunuli. Že když jíte ten chleba a pijete to víno, takže můžete se setkat s Boží mocí v uzdravení, fyzickém uzdravení a opravdovém osvobození nějakého otroctví, které ve svém životě máte. Není to nějaká mystika, nějaký zvláštní druh pečiva s nějakým chemickým přípravkem nebo něco takového. Je to o Ježíši, kterého to symbolizuje. Že se můžete k Ježíši vztáhnout a říct si, on je pořád stejný. On stále na mě myslí a já jsem slyšel spousty a spousty svědectví o Božích uzdraveních a nadpřirozených věcech, které se při večeři páně staly. A já se za to modlívám poslední dobou a tak se vás chtěl tomu pozbudit, abyste se nebáli. Tak, půjdeme do Božího slova, já bych se pomodlil a pak se na to vrhneme. Pane Ježíši, my toužíme, aby si svým slovem zasáhl naše životy. Toužíme, aby se prolomily všechny hradby a zdi různých lží, nesmyslů a omezení, které nám brání žít život takový, jaký si pro nás připravil a vymyslel. Já se modlím, Ježíši, aby tvoje moc se dneska uvolnila skrze tvoje slovo. Já tě prosím, Boží duchu, aby ty si použil to slovo k tomu, aby tak proniklo do našich životů a přineslo všechno to ovoce a změnu a všechno to, co jsi naplánoval. A já tak vyhlašuji moc tvého království tady teďka. A říkám, že není žádná větší moc v celém vesmíru, než je tvá moc, pane můj. A já ti děkuji, že proto můžeme v důvěře přemýšlet nad tvým slovem a radovat se a těšit z nových dobrodružství, které přináší vliv toho, když ty mluvíš. Děkuji ti, Ježíši. Použij si mě, prosím. Ať je to, pane můj, takové, jaké ty si přeješ. Amen. Dneska vám prozradím hned na začátek název dnešního kázání. Já jsem dnešní kázání nazval tak knižně Bez boje není vítězství. Chtěl bych dneska mluvit o vítězství. A to je takové téma, které někteří křesťané úplně milují, takový ti aktivní, takový ti bojovníci, prostě nikdy není dost kázání o vítězství. Pro jiné lidi, kteří jsou takový někdy strápení ve svých životech, když se řekne, bude se mluvit o vítězství, tak to v nich vyvolává takovou úzkost, jako co se zase po mně bude chtít. A já vás si upokojit, vůbec nic se po vás nebude chtít špatného, těžkého. Já bych chtěl prostě mluvit o tom, co Boží slovo mluví na tohleto téma. Víte, vítězství to je něco, po čem vlastně ve skutečnosti všichni toužíme. Pod slovo vítězství se totiž dá schovat spoustu různých věcí, které se změnily v našem životě. Je to vítězství v tom, že v nějaké oblasti našeho charakteru se zápasíme, jsme třeba arrogantní, pyšní, nebo jsme vystrašení, nebo máme nezájem o lidi, byli jsme nějak zraněni, tak se lidi straníme. Nebo to je o tom, že máme nějaké otroctví ve svém životě, něčemu otročíme, může to být alkohol, cigarety, pornografie, může to být závislost na lidech, může to být závislost na nějakých náboženských prožitcích, může to být vítězství v nějakém průlomu, nějaké životní situace, kdy se jakoby motáme pořád v kruhu
Prostě těch oblastí, co znamená vítězství, je neuvěřitelné množství, ale my toužíme potom, aby se věci v našem životě změnily. Je to tak? My toužíme, aby věci byly jinak, aby byly lépe. A zvlášť, když jsme se setkali s Ježíšem a dozvěděli jsme se tu úžasnou zprávu, že Bůh, který stvořil vesmír, nad každým z nás osobně přemýšlí a má nějaký plán. Prostě dívá se na náš život a prostě chtěl by náš život někam dovést, aby náš život byl lepší, než je teďka. A víte, na tom je zrušující, že to platí do poslední sekundy našeho života. Ještě když ležíte na smrtelné posteli, Pán Bůh pořád přemýšlí, co by ještě dobrého pro tebe udělal, co by ještě změnil. Možná nějaké vítězství v tvé rodině. Možná u smrtelné postele přijde nějaký tvůj vnuk nebo vnučka a bude tě držet za ruku a řekne, já jsem se dneska rozhodl pro Ježíše. A ty budeš vědět, že to je vítězství 40 let tvých modlitev. Víte, takový je Bůh. My tak toužíme po vítězství, ale já mám takovou možná nepříjemnou zprávu. Není možné mít vítězství, pokud nebojujeme. Bez boje prostě není možné vítězství, to by se totiž vylučovalo. A pojďme se podívat, co vlastně znamená ten boj, protože to není o břemenu. To není o tom, že odsud půjdete s naloženými zády a prostě říkáte si, aha, tak zase tohle všechno musím dělat. Právě naopak, Pán Bůh přemýšlí nad každým z nás jednoduchým způsobem. Touží, abychom se stali lidmi, kteří se nebojí jít životem. Pan Ježíš přišel, aby přinesl zásadní změnu. Takže proti všemu vlastně my tak jako běžně v životě bojujeme. Už jsem něco řekl, jsou různé okolnosti v našich životech, které prostě jsou špatné. Jeden z největších bojů tady svádíme sám za sebou. Je to tak? Chtěli bychom být někým jiným většinou. Nebo chtěli bychom, aby spoustu věcí v našem životě byly jinak. Bojujeme proti hříchu. To je nekonečný souboj a zápas. A proto jsem Bohu vděčný za večeři Páně, že je pravidelná každý měsíc, že člověk může přijít a znovu se ujistit, že to platí, co řekl Ježíš. Že i kdyby mé viny byly jako nejvíc zabarvená vlna, tak on ji znovu vybělí a znovu bude všechno v pořádku. Víte, ta naděje, ta jistota, pak člověk odchází a haleluja. A ví, že to platí, že to prostě, ať jsou emoce, pocity, cokoliv. Ale někdy bychom chtěli už z některý hříchu vyjít. Už bychom chtěli je opustit. I v tom je vítězství. Ale taky vedeme a potřebujeme prožít vítězství v oblasti duchovního světa. Boží slovo mluví o věcech, které dnešní společnost jim připadá jako fantasmagorie a jako takový pohádkový syndrom křesťanský, ale prostě Bible mluví otevřeně, že je tady duchovní svět a že prostě v něm probíhá válka, už nepřetržitě, od začátku. A ať se nám to líbí nebo ne, ať tomu věříme nebo tomu nevěříme, ať je to naše teologie nebo to není naše teologie, tak jsme součástí tohoto duchovního zápasu. Někdy lidé přemýšlejí nad tím, co vlastně, nebo koho všeho se ten boj o vítězství týká. Víte, týká se nás jakoby osobně. Týká se to tebe, mě. V církvi je taková určitá nemoc, že lidé vyhledávají výrazné, silné duchovní vůdce, a silné lidi, kteří jsou v Bohu někde posunutí v tom, že mají zkušenost, pomazání a očekávají od nich, že oni vybojují za ně jejich boj. A Pán Bůh to někdy dovolí, ale pak to vždycky většinou skončí a pak lidé hledají nějaké emocionální prožitky, které jakoby vnitřně nahrazují ten pocit toho vítězství. Ale to, co říká Boží slovo a co Boží slovo ukazuje velmi jasně, je o tom, že boj kvůli vítězství se týká mě osobně. Božím záměrem není, abychom byli závislí na lidech, ale Božím záměrem je, abychom byli závislí na něm, aby v našem vztahu s ním jsme se my naučili bojovat, abychom my měli svá vlastní vítězství. To je nejdůležitější oblast boje za vítězství. Ale není jediná. Pán Bůh nám dal církev, dal nám lidi kolem nás, kteří jsou proměňováni Bohem stejně jako my.
A tam platí třeba to místo z listu Galackých, kde je napsané, neste břemena jedni druhých. Je to o tom, že někdy prostě samotní se dostaneme do bodu, kdy nám není, jakoby nedokážeme to vítězství se ho chytit, prostě zrealizovat ho. A k tomu potřebujeme lidi kolem sebe, potřebujeme přátelé, potřebujeme bratry, sestry. A někdy dokonce je to tak velký boj, tak velký zápas v nějaké věci, že potřebujeme celou církev. Potřebujeme, aby prostě nás obklopil Boží lid a řekl jednou nahlas pořádně, nebo možná nějakou dobu říkal, tak to teda ne, to takhle nebude, to se změní, protože to není Boží vůle v životě tohohle člověka. Takže ten boj má víc úrovní, ale já bych chtěl teď mluvit o tom našem vlastním boji, protože mně připadá, že velice lehce jakoby křesťané sklouzávají do toho, že se pohybují jenom na těch dvou úrovních toho, že to někdo vybojuje za mě, anebo že to za mě vybojuje církev. Ale my potřebujeme vzít svou vlastní zodpovědnost. A o tom budu dneska mluvit. Co je teda cílem vlastně boje? V čem to vítězství se projevuje? Mám tady nějaké oblasti, o kterých bych chtěl mluvit. Mám tady 5 oblastí, takže pojďme se na ně podívat. V 1. Petrově, v 1. kapitole, v 6. až 9. verši jsou napsané tyto věci. Jenom tak mimochodem, všimněte si, že když se mluví o zápasu nebo o nějakých změnách, tak Boží slovo vždycky jako to vztahuje k tomu, že bychom se měli jako radovat. Jo? Tak to je tak pro zajímavost. Takže 1. Petrova, 1. kapitola, 6. až 9. verš. Proto jásejte. I když jste nyní nakrátko, je-li to nutné zarmoucení různými zkouškami, aby osvědčenost vaší víry, vzácnější než pomíjející zlato, jenže zkoušeno ohněm, byla nalezena chvále, slávy a cti při zjevení Ježíše Krista. Ať jste ho neviděli, tak ho milujete. I když ho ani teď nevidíte, tak v něho věříte a jásáte nevýslovnou radostí plnou slávy, když docházíte cíle své víry, záchrany duší. Petr tady píše o tom, že jeden z cílů toho, kdy my zápasíme, kdy procházíme situacemi, tady je použité slovo zkoušky, některé překlady používají jiný výraz, pokušení, že tam se to řecké slovo různě překládá, tak říká, že to je proto, abychom se osvědčili ve víře. Aby se ukázalo, čemu doopravdy věříme. Aby jsme dostali příležitost se dostat na to místo, kde nás Pán Bůh chce mít ve své víře. Protože teprve, když se stanou špatné věci, tak se pozná, jestli tvoje víra je doopravdy. Je snadné stát na shromáždění v té atmosféře, kdy jsou kolem tebe křesťané, plyne chvála, najednou je tam cítit ta Boží přítomnost a člověk tam tak je a říká si jo. A to je správné, to je dobré. Ale pak přijde ten běžný život. Přijde pondělí, úterý, středa, práce, rodiče, příbuzní, manžel, manželka, sousedé, různé situace, pokazí se auto, všechno je úplně jinak, vyhodí tě z práce, nebo onemocníš, nebo se stane cokoliv, je toho tak strašně moc. A v tu chvíli najednou přichází ta chvíle, kdy věci už nejsou tak, jak bychom si přáli a my jsme vystaveni tomu, že potřebujeme tou situaci projít. A důvod, nebo ten cíl je, aby se osvědčila naše víra. To zní tak zvláštně, můžeme to přeložit jinak, aby se ukázalo, čemu věříme. Nebo aby se ukázalo, jestli to, čemu věříme, je opravdové. Jestli když říkám, Ježíši, já tě miluji a já ti věřím, jestli to platí i v situaci, které jsou bolavé a těžké. Že tam je napsané, aby se víra osvědčila, že je vzácnější než nejčistější zlato. Víra je jakoby to, co by mělo zůstat, když jsme vystaveni věcem, tlakům, bolesti, bojům a zápasům. Víra v to, že Ježíš mě nikdy neopustí. Víra v to, že se na něho mohu spolehnout. Víra v to, že mě Bůh miluje. Víra v to, že i kdyby celý svět se obrátil z hůru nohama, tak jeho zaslíbení, to, co řekl o mně, stále platí. Takže jeden z těch cílů, proč vlastně vedeme boje,
proč usilujeme o vítězství, není v tom, že se stanou věci tak, jak já si přeji, ale jde o to, že se osvědčí moje víra. Víte, to je někdy nepříjemné, protože zjistíme, že naše víra byla jenom emoce. A že ona se tak jako, jak bublinka praskla. A tak nás to může vést k pokání a může nás to vést k tomu, že si říkáme, to je oblast, Pane Ježíši, kdy potřebuji, abys mě změnil. A tak se učíme, trénujeme a Pán Bůh nás mění a pak přijde ta situace znovu a my znovu, ale pak to přijde po třetí a my už tam stojíme a teď to s námi sice smítá, ale stojíme tam a tak se to lepší a lepší a lepší. A začas lidé se dívají na náš život a říkají, co se s tebou stalo? Ty jsi jiný. Ty jsi jiná, jak jsi to dokázal? A ty můžeš říct, no to udělal Ježíš. Ale jak se to stalo? Jak se stalo, že máš najednou vítězství v nějaké oblasti tvého života, v které jsi ho nikdy neměl? A lidé se ti už možná smáli a říkali, to je on prostě. Jako, co můžete jiného od něho nebo od ní očekávat? A najednou je tam změna. Víte, a zrušující na tom je, že tu změnu jste nespůsobili vy, ale způsobili Ježíš. Ale vy jste museli bojovat. To znamená, že jste dělali ta rozhodnutí. Že jste se tlačili k Ježíši. Že jste stále drželi tu naději toho, že to má smysl pokračovat po téhle té cestě. A pak najednou přichází ovoce. Najednou jsou věci jinak. Kde nebudeme změnění, věci nebudou jinak v našem životě, když neprojdeme zápasem, bojem, kterým prožijeme v Kristu vítězství. Žijeme v takzvané instantní době, o tom se hodně mluví. A lidé, i křesťané, hledají instantní křesťanství. Já nechci na někoho útočit, já sám jsem to mnohokrát zjistil, že to dělám, že jsem chtěl prostě zadarmo strašně moc věcí v tom smyslu, že jsem nechtěl za to zaplatit, jestli mě rozumíte. Já jsem nechtěl prostě bojovat, já jsem nechtěl obětovat, já jsem nechtěl dělat pokání, já jsem jenom chtěl, aby přišla Boží moc a... A pak si stoupnu ze země a jsem jiný člověk. Víte, ono to tak nefunguje, jsem zjistil. Možná v tobě jo, ale mě a většině lidí kolem mě to tak nefunguje. Je to dlouhá cesta, která hodně moc stojí. Ale pak se ukáže, že to, v co věříš, to, co je základem tvého života, je cennější než zlato, než cokoliv. A ty můžeš říct, víte, mě změnil Ježíš. Stálo to moc. Musel jsem se vzdát spousty postojů. Třeba nejčastější věc, vzdáváme se svého ega. Já mám právo, já mám pravdu, já jsem ten, podle mě to bude. A pak na konci někde té cesty, těch bojů a těch vítězství drobných, stojí jiný člověk, který prostě říká, všecko je Kristus. A není to náboženská fráze, která se říká v církvi, protože je to správné. Ale je v tom něco hlubokého. Když člověk říká, víte, já jsem se tak snažil se změnit a mě to nešlo. Ale pak jsem začal volat k Bohu. A Pán Bůh začal dovolovat různé situace. Přicházely různé věci, které mě vadily, které se mi nelíbily, které mě děsily, s kterýma jsem nesouhlasil a já jsem se tlačil ke Kristu. A já jsem dělal pokání, já jsem ke Kristu volal a já jsem byl ochotný se změnit. Já jsem byl ochotný do věcí, do kterých jsem se vždycky se jim vyhýbal a Bůh to všechno použil tomu, že jsem dneska jiný člověk. Takže o tom je vítězství. Druhá věc s tím velice souvisí. Takže není to jenom o tom, že se ukáže moje víra, ale je to i o tom, já jsem vlastně teďka spojil ty dva body nechtěně, že to přináší změnu. Mám tady z Jakuba z první kapitoly, 2. až 4. verš. Pokládejte za velkou radost. Už je to tady zase, jako jo. Mě zajímalo, kdo z nás to dělá, že když přicházejí věci, které jsou bolavé, nepříjemné, takže se radujeme. Pokládejte za velkou radost, moji bratři, když upadnete do rozličných pokušení nebo zkoušek. Víte, že zkoušení vaší víry působí vytrvalost. A vytrvalost, ať má dokonalý výsledek, některé překlady říkají skutek, abyste byli dokonalí a úplní a aby vám ničem nic nescházelo. Zkuste se na to podívat z druhé strany, co tady říká Jakub. Chcete, aby vám nic nescházelo? Co? Chtěli byste, že život vám nic neschází? To je dobrá nabídka, to je dobrá reklama. Chcete být úplní a dokonalí? Já si myslím, že ano.
Chcete, aby jste byli vytrvalí a ta vytrvalost, aby měla dobré ovoce, dobré výsledky? No ano, chceme. Takže budeme upadat do rozličných pokušení a zkoušek. A máme se z toho radovat. To je logika Bible. To já jsem si nevymyslel. Víte, moje zkušenost s Ježíšem v té cestě taková je, že opravdové změny v mém životě byly tehdy, když jsem se držel Krista a bojoval jsem a nevzdával jsem věci. A i když jsem je vzdával, tak jsem byl znovu jim pozvednutý a prostě tam stačí někde to zrníčko hořčice té víry, toho rozhodnutí, já chci, Pane, do toho jít. A Pán Bůh to způsobil. Pán Bůh nás nejen proměňuje naši víru, ale on proměňuje náš život, náš charakter, naši osobu a my se stáváme jinými lidmi a jsme podobní Kristu. Třetí oblast v Izajáši 61. kapitole je napsané to slavné prohlášení, které Ježíš četl v Nazaretu, že on je naplněn duchem a přišel, aby vězni mohli být z vězení, aby jim řekl, hele, už tam nemusíš být. A otrokům, aby řekl, už jsi svobodný. A je tam spoustu dalších věcí. Víte, cílem boje a vítězství je, aby jsi byl svobodný. Každý potřebuje svobodu v nějaké jiné věci. Někdo potřebuje svobodu od svého velkého ega, někdo potřebuje svobodu od svého mikroega, někdo potřebuje svobodu od svých strachů, někdo potřebuje svobodu od své pýchy, někdo potřebuje svobodu z nějakých různých otroctví, já už jsem o nich mluvil. Ale to je to, co Pán Bůh chce. Ale já vím, že to možná je nepříjemné pro vás, víte tam, ale je někde potřeba to rozhodnutí. Že já uvěřím tomu, že to Ježíš chce v mém životě udělat a začnu se těm věcem spírat. Na jednom místě říká Boží slovo, ještě jste se do krve nevzepřeli pokušení a hříchu. Jako kdyby Bůh chtěl říct, je něco, co je tvým úkolem, je něco, co je tvou zodpovědností, je to to vnitřní, takové to až možná bychom řekli někdy zoufalé křičení a volání, já nepůjdu po téhle cestě, já to nechci, tuhle tu věc, já nechci, aby tohle bylo v mém životě. Víte, a to je ten boj, to je začátek toho, kdy se tlačíme ke Kristu. Jestli si všimáte příběhu, když čtete evangelia, tak Pán Ježíš uzdravil obrovské množství lidí. Ale když tam vidíte ty konkrétní případy, tak v těch konkrétních případech je vidět, že většinou to vždycky souviselo s postojem toho člověka, že on se ke Kristu dodrál. Že on prostě udělal rozhodnutí, ať mě to stojí, co mě to stojí, já přijdu až ke Kristu, že on mě může pomoct. A to je něco, co souvisí s tím postojem, který je v kontextu toho, že pokud chceme mít vítězství, tak musíme bojovat. Musíme dovolit Duchu Svatému, aby v nás rozhycoval takové to, prostě tak to nemá být. Pán Bůh chce, abych byl svobodný. A já vím, že mnohokrát, mnozí z nás, jsme kvůli tomu, že se jakoby stále znovu a znovu motáme v té věci, tak máme pocit, že to nemá smysl. Že to prostě se nezmění. A já ti chci říct, změní se to. Protože Bible nelže. A Boží slovo říká, že Ježíš přišel, aby tobě, který jsi zotročený, řekl, buď svobodný. Někdy se to stane jak zázrak, ale většinou to je cesta, je to zápas, krok za krokem. Je to jako kdybyste šli po sutí do nějakého prudkého kopce, uděláte 3 kroky a 2 kroky si jedete zpátky. A máte pocit, že jste na stejném místě, kde jste byli předtím. A tak zase jdete a někde v tom najednou zjistíte, že tam je Ježíš, on vás zezadu tlačí a táhne vás a dělá všechno pro to, abyste vylezli nahoru. Je to někdy urputná cesta, já vám nechci slibovat nějaké instantní haleluácké prostě jakoby věci. Ale to, co je důležité, je, že Ježíš se rozhodl, že to udělá. On chce. On nad každým z nás přemýšlí o svobodě, o vítězství, o tom, že chce, aby náš život byl změněný. V Paralipomen ve 14. kapitole je napsaný zajímavý příběh. Krále Davida tady prožil veliké vítězství, myslím, že to bylo nad Pelištejci tehdy. A on tehdy prohlásil o Bohu, dal mu takové jakoby jméno, řekl Bál Perazin, Bůh průlomu, ten, který se prolamuje do věcí. Víte, někdy boj a vítězství souvisí s nějakým průlomem. Je to jakoby naraz, jako kdyby se něco stalo. Někdy je to o tom, že my se jenom vzepřeme, řekneme ne, někdy jenom voláme zoufale úzkostně k Bohu a najednou přijde taková radikální aktivita Boží a najednou jsme
jakoby průlomem vysvobození. A to je hrozně zrušující, ale je to jenom jedna z možností. Častokrát křesťané čekají, že tohle to je ten jediný způsob. Ale mám si říct, to není jediný způsob. Těch způsobů je víc a proto o nich mluvím. U Abakuka v 3. kapitole, 18. a 19. verši je napsané, a to je poslední, co chci mluvit o těch cílech, to známe prohlášení, se zpívá ve chvalách a tak, takže ho znáte, ale já bych ho chtěl připomenout, i kdyby fíkovník nerozkvetl a na révě nebyla úroda, selhal výnos olivy a pole, nevydala potravu, z ohrady zmizel brav a ve stájích nebyl skot, já se budu radovat Hospodinu, budu jásat Bohu, který mě zachraňuje. Panovník Hospodin je má síla, činí mé nohy podobné laním, dává mi kráčet po návrší. Víte, to psal člověk v době, kdy popis toho všeho, to byl život. On vlastně jinými slovy říká, kdybych úplně o všechno přišel a všechno, v co věřím a všechno, do čeho investuju svůj život, se ztratilo. Nic by nezůstalo. Nic. Tak já se budu radovat Boha. Já ho budu chválit, protože jsem zjistil, že on je smyslem všeho. Že pokud mám ho, tak život pořád má smysl. A myslím si, že to je jeden z těch cílů toho boje. Nevzdát to. A obstát. Je to takové to, kdy to vypadá, že všechno je pryč. Víte, někdy my si myslíme, že vítězství znamená, že všechno je dobře. Ale to tak není vždycky. Někdy vítězství je to, když je všechno špatně. Tak mě tam naleznete, nebo já tě tam naleznu, a ty tam stojíš, možná ležíš, možná pláčeš, ale v tvém srdci je jistota. A říkáš to, co tady on říká. Já se budu radovat Hospodinu. Budu jásat Bohu, který mě zachraňuje, protože panovník Hospodin je moje síla. A činí mé nohy jako nohy laně. Víte, laně, když pobíhá, to je taková lehkost. A dává mi kráčet po návrších. Nejsem sražený v údolích. Víte, mně se na Bohu líbí strašně moc jedna věc. Pán Bůh není slibotechno. Pán Bůh a všechny ty příběhy starého i nového zákona ukazují absolutní realitu běžného života. Života, který je někdy strašně těžký a někdy hrozně bolí. Ale v tom všem, když Bůh mluví o vítězství, když mluví o tom, co chce v našem životě udělat, tak on říká, já chci tam zůstat, stát, jako ten, o kterého se vždycky budeš moc opřít. A opravdu někdy vítězství není, že věci jsou dobře. Ale vítězství je to, že já tam stojím, zachoval jsem víru a raduji se v Bohu. Víte, a to je ten nadpřirozená věc, která se děje jenom z Ducha Svatého. To není věc intelektu. To je věc, která vychází z hloubky nitra, kdy ďábel se tě snaží zničit, snaží se ukrást všechno, co máš. A ty tam stojíš, nic nemáš z pohledu člověka. Ale víš, že máš to nejdůležitější, že patříš Bohu. A možná nevíš, jestli se ta situace změní. Víte, my jsme to mnohokrát v životě zažili s Martinkou. Kdy to vypadalo, že všechno jde úplně do kytek, nějaká oblast života. A já jsem dělal všechno, co jsem uměl. A chtěl se mi to vítězství, že se to změní. A čím víc jsem bojoval a modlil jsem se a volal Bohu, tím to bylo horší. A já jsem si říkal, to je v čudu tohleto. On říkal jsem ještě jiná slova, to vám tady říkat nebudu. A jeden z největších objevů mého života, který úplně změnil můj duchovní život, bylo, že jsem zjistil, že mnohem větší vítězství, než to, že to je tak, jak já potřebuju, je to, že tam stojím a moje víra je pořád stejná. A ještě dokonce silnější. A že prostě že najednou cítím, jak se držím ta velké silné ruky. Vůbec ničemu nerozumím, nemám žádnou odpověď. Všechno kolem mě je vzhůru nohama, všechno mám pocit, že jsem o všechno přišel, ale prostě cítím tu ruku a jenom se zavřenýma očima tam stojím. Říkám, a já tě budu chválit, protože jsi můj Bůh a o tebe přijít nemůžu, protože ty se mě nikdy nevzdáš. Víte, a my potřebujeme porozumět, že tohle to je obrovská duchovní zkušenost. To je zkušenost, která je z mého pohledu možná ještě mnohem větší než to, že ty si vybojuješ věci, aby se staly, jak potřebuješ a jak chceš, aby se staly.
Protože v takových chvílích se žijí obrovským svědectvím pro lidi kolem sebe. Protože oni vidí, že ty vidíš něco, co oni nevidí. A že se toho držíš. A oni mohou říkat, já tomu nerozumím, co je v tvém životě. A ty můžeš mluvit o Ježíši. A oni ví, že nemluvíš nějaké náboženské řeči. Teď se podíváme, a tím budu chtít skončit. Jsou dvě místa z Bible. Já je nemohu rozebrat nějak podrobně, protože to jsou velká témata. Dvě místa mluví o vítězství v Novém zákoně a jsou velmi zajímavá. A doporučil bych vám je si pročíst a důkladně promyslet. Já vám je jenom teďka přečtu a něco k tomu řeknu, pár myšlenek a pak se budu modlit. Jedno je v Efeských 6. kapitole 10. až 18. verši, to znáte. Nakonec, moji bratři, posilujte se v Pánu a v převaze jeho síly. Oblečte si celou Boží zbroj, abyste se mohli postavit proti ďáblovým nástrahám. Nebož náš zápas není proti tělu a krvi, neboli proti člověku, ale proti vládám, proti autoritám, proti světovládcům této temnoty, proti duchovním mocnostem zla v nebeských oblastech. Proto vezměte na sebe celou Boží zbroj, abyste se mohli v den zlý vzepřít, všechno vykonat a zůstat stát. Stůjte tedy opásáni na bedrech pravdou, oblečení pancířem spravedlnosti, nohy obuté v připravenosti k službě evangelia pokoje a k tomu všemu si vemte štít víry, jimž budete moci uhasit všechny hořící šípy toho zlého. A vezměte přilbu záchrany a meč ducha, jimž je Boží slovo. Každou modlitbou a prosbou se v každém čase modlete duchem a k tomu bděte s veškerou vytrvalostí a prosbou za všechny svaté. To je nádherně ucelený pohled na to, co se skrývá všechno za tím, když Bůh hovoří o boji a o vítězství. Mám tady několik malinkatých poznámek, které vám jenom chci říct. Začíná to tím, že říká, posilněte se v Pánu a v jeho moci. Není možné bojovat a není možné mít vítězství, pokud spoléhám na sebe, pokud spoléhám na křesťany kolem sebe, pokud spoléhám na nějakou teologii, pokud spoléhám na církev, kam patříme. Ten základ, ten jediný skutečný základ je Ježíš. Ale je důležité, jak Ježíše vidíš. Jestli vidíš Ježíše jako někoho, kdo se o tebe nezajímá, tak se nemáš čeho držet. Ale Pavel tady říká velmi jasně, posilněte se v Pánu a v moci jeho síly. Jakoby opřete se o něho samotného a spolehněte se na to, že on má dost moci a síly, abyste prožili svoje vítězství. A když potom čtete dál, tak říká, co máte dělat praktického? Oblečte se. To je výraz, který se v Novém zákoně používá často, Pavel ho miloval, jo? Oblečte si nového člověka, svlečte starého a teďka křesťané furt vymýšlejí, co mají jako dělat. Pamatuju si kázání, no kazatel, já jsem tam nebyl, ale mluvil jsem s lidmi, kteří tam byli. Pak už nevěděli, jestli tam mají ještě chodit, kdy kazatel se svléká až do slipu a ukazoval jim, jak se svléká a jak se obléká. A to tady dělat nebudu, to nemusíte mít strach. Ale myslím si, že obléct je jakoby přivlastnit si, jakoby uvěřit tomu ten aktivní postoj. Oblékání je aktivita, jo? To není pasivní věc. Jestli se chci obléct, musím něco dělat. A jestli si mám obléct, tak to znamená, že aktivně věřím tomu, co Kristus pro mě udělal. Když to řeknu tak zkráceně. Pak říká tady, takže posilněte se v Bohu, pak vezměte vážně to, co Kristus pro vás udělal. Třetí věc, pak se můžete postavit. Pak teprve se můžete postavit. Není možné se postavit duchovnímu světu a ďáblovu království bez toho, že nemáš jistotu toho, že Bůh stojí s tebou a že nemáš jistotu toho, co on pro tebe udělal v těch praktických věcech. Říká, pak se postavíš ďáblovým nástrahám. Tady je velmi otevřeně řečeno, že jsou nástrahy, že jsou připravené věci, do kterých se máme pasti, do kterých se máme chytit. Ale my se do nich nemusíme chytit. Pak tady je celý rozsah toho, čemu všemu čelíme, různé ty vlády, mocnosti, autority. A pak říká, ale to vaše bojování není proti člověku, bacha na to, nebojujete proti lidem. To je velká nemoc církve, my furt bojujeme proti člověku. To není náš boj. Bojujeme proti duchovnímu.